Už vás nebaví hrát Minecraft, který se stále seká? Chcete, aby váš Geralt vypadal takhle? A ne takhle? V tom případě je tohle video přímo pro vás. OK, jdem se do toho počkat. Ty u mě nemáš odběr? No tak to okamžitě naprav. No šup, jenom na tebe se čeká, šup. A i ten zvoneček tam dej, no jo. Ne, teď vážně, strašně mi to pomůže, takže pokud dáte odběr, budu vám neskonale vděčný. Takže, toto video se bude dělit na tři části. Za prvé, na co byste určitě neměli zapomenout při výběru grafické karty. Za druhé, jakou grafickou kartu vybrat. A za třetí, jak dát grafickou kartu do počítače. Grafické karty momentálně vyrábí dvě velké firmy, které by vás měly zajímat. A tím jsou AMD a Nvidia. AMD má momentálně nejnovější řadu grafických kart RX 5000 něco. A Nvidia má nejnovější řadu grafických karet RTX 2000 něco. A tu nižší řadu GTX 1600 něco. Nutno podotknout, že tyto dvě firmy vyrábí pouze čipy do grafických karet a samotné modely grafických karet už vyrábí jednotlivé firmy, jako jsou Asus, jako je Gigabyte, jako je FGA a tak dál. Na co byste neměli zapomenout při výběru grafické karty? Takže, jako příklad tady krásně poslouží tato grafická karta AMD RX 570 od firmy Gigabyte. Jenom tak pro některé to neznamená, že tuhle kartu máte kupovat, ale ukážeme si na ní příklad, na co nemáte zapomenout. První věc, na kterou byste určitě neměli zapomenout, je zkontrolovat si, jestli vám váš počítač utáhne grafickou kartu. Tím myslím, že k nějaké i3 z roku 2012 si asi nebudete kupovat grafickou kartu za 10 000. Protože by to nemělo smysl, ten procesor by prostě tu grafiku strašně zpomaloval. Další věc, musíte si zkontrolovat, jestli vám váš zdroj může takovouhle grafickou kartu utáhnout. Jako příklad vám dám, představte si, že vám počítač žere zhruba 300 W, dejme tomu, váš zdroj má 400 W, ale jestli chcete koupit grafickou kartu, která žere 150 W, tím pádem vám to samozřejmě nebude fungovat. Takže tuhle věc si musíte vždycky před koupí grafické karty zkontrolovat. Další věc je minimálně moje doporučení. Bylo by dobré, aby vaše grafická karta měla alespoň dva větráky, což není v podstatě žádný problém, pokud máte normální velikost skříně. Pokud máte nějakou malinkou ITX bednu, tak samozřejmě kupte grafickou kartu, která má jenom jeden větrák. Ale do normální bedny se to prostě nevyplatí, už jenom z toho důvodu, že ty silné grafické karty to prostě chladí jen tak. Takže věřte mi, radši si připlaťte ty 300 za tu grafickou kartu s těma dvouma, někdy třeba i třema větrákama, ale aby vám to všechno fungovalo jak má. Rozhodně byste měli minimálně vědět, jaké výstupy a kolik výstupů má vaše grafická karta, protože od toho se odvíjí i počet monitorů, který můžete maximálně připojit. Je tak nějak jedno, co ta grafická karta bude mít, ale prostě v dnešní době už je to standard, hlavně aby měla DisplayPort a HDMI. No a taková poslední věc, nekupujte grafické karty od neznámých výrobců, kupte je od výrobců, jako je například Gigabyte, což je v podstatě Aorus, kupte je od FG, kupte od Asusu a Gainvard taky není vyloženě špatný, u AMD je dobrý i výrobce Sapphire a tak dál. Jakou vybrat grafickou kartu? Pokud hledáte grafickou kartu k počítači, ve kterém se v podstatě budete hrabat jenom ve Wordu a chodit na internet, tak vám bohatě stačí GT 710, která stojí 1000 korun a tuhle práci splní dokonale. Ale moc si toho na tom nezahrajete. Pokud nemáte moc velký rozpočet a chtěli byste si zahrát Minecraft, chtěli byste si zahrát LOLko a Dotu a tady tyhle ty hry na nějaké jako v pohodě detaily, tak vám bohatě stačí GT 1030, popřípadě její alternativa RX 550 od AMD. Pokud už přemýšlíte ale o nějakém hraní nejnovějších her na Full HD, na nějaké úctihodné detaily, nemyslím tím Ultra, ale dejme tomu aspoň třeba Medium, na 60 FPS, tak byste měli sáhnout po grafické kartě GTX 1650 Super. Rozhodně neberte tu verzi nesuper, protože ta se nevyplatí, stojí v podstatě stejně a je mnohem méně výkonná. Takže rozhodně tahle karta se hodně vyplatí, na FPS hry klidně utáhne i 144Hz monitor. A pokud byste chtěli zase variantu od AMD, tak v podstatě stejně výkonná je RX 5500 XT. Ale tuhle kartu berte jenom tak kolem těch 5000 korun, protože tam někde už kolem těch 6, 6,5 tisíc korun už se nevyplatí. Pokud chcete skvělý výkon za skvělou cenu na Full HD hraní, na vysoké detaily,
tak se vám rozhodně vyplatí karta GTX 1660 Super. Opět nekupujte nesuper verzi a Ti verzi, protože ty se za svou cenu moc nevyplatí. Tady tahle verze za těch zhruba 6,5 tisíce korun se opravdu hodně vyplatí. Ovšem pokud máte možnost připlatit si takové 2000 korun, tak nejvýhodnější grafická karta, která teďka asi je, je RTX 2060. A ano, ano, je mi jasné, že spousta z vás teďka řekne ne, prostě to není výhodné, jsou výhodnější grafické karty. Tak bavím se, pokud tu RTX 2060 najdete za 8000 korun, protože dá se sehnat za takové peníze a v tuhle chvíli se ta karta opravdu vyplatí, protože dřív stála okolo 10-11 tisíc korun a kvůli nástupu RX 5600 XT se hodně zlevnila. Takže v podstatě, pokud chcete zase variantu od AMD, kupte RX 5600 XT a pokud chcete variantu od Nvidia, tak kupte RTX 2060, ale nekupujte ji na těch třeba 9,5 tisíce korun. Tady tyhle ty karty už vám skvěle vystačí i na nějakou tu práci, střih videa, render a podobně. No pokud už ale chcete opravdu toho surového výkonu a už i nějaké to 4K hraní tam chcete dát, tak rozhodně kupte grafickou kartu RTX 2070 Super, popřípadě její druhou variantu od AMD RX 5700 XT. Tyto karty už jsou opravdu hodně výkonné, ale pořád to není to největší. Tady v těchto vysokých třídách už teda bude jenom Nvidia, protože AMD ještě takhle výkonné grafické karty zatím neudělalo z nové řady. Což teda znamená, že pokud chcete opravdu ten totálně obrovský výkon, tak je tady RTX 2080 Super za zhruba 22 000. Tato karta, tady už si zahrajete 4K, všechno 144 Hz, prostě už to fakt jako jde. Ale pokud jste úplně totální blázni, tak si kupte momentálně asi nejvýkonnější herní grafickou kartu RTX 2080 Ti. Ano, jinak vím, budou teďka vycházet RTX 3000, ale stejně na tohle video se dívají lidi, kteří většinou potřebují nějakou tu grafickou kartu u té spodní hranice a u těch grafických kartách z high-endu můžeme udělat video třeba někdy příště, pokud byste chtěli. Jak dát grafickou kartu do počítače? OK, takže teď jsme právě v mém počítači a jako první věc, co musíte udělat, zorientovat se. Takže, jak vidíte, tady tohleto pod chladičem nad procesor jsou dva PCI Express sloty na grafickou kartu. Taková rada, dávejte to vždycky do toho horního. A první věc, co musíte udělat, je odstranit si ty krytky zezadu skříně, kde potom bude výstup na zapojení monitoru do grafické karty. A další důležitá věc, musíte odcvaknout tady tuhletu pacičku, která se potom tím, jak tam tu grafickou kartu zasadíte do toho počítače, zpátky zacvakne. Tak opatrně tam dáme grafickou kartu, ať tam pěkně sedne. Trošku docvaknem. A pokud máte trošičku silnější grafickou kartu, tak v ní bude i přídavné napájení ze zdroje, což znamená, že si musíte u zdroje najít kabel, který má tolik pinů, kolik je ve vaší grafické, kolik jako potřebuje vaše grafická karta. U mě je to konkrétně 8 pin. A zapojím ho pěkně do grafické karty. Grafickou kartu zašroubuju, zavřu skříň pěkně. A čekáte, že mě tady uvidíte, co? No, a je to hotový. No každopádně já vám moc děkuju, že jste se dívali. Pokud potřebujete s něčím poradit, se stavením počítače, s výběrem grafické karty a podobně, všechno napište do komentářů, moc rád vám poradím. Děkuju vám moc, že jste se dívali, rozhodně dejte like. Pokud jste tady nový, dejte odběr. I se zvonečkem samozřejmě. A no, děkuju moc, že jste se dívali a čus!